Jak je česká armáda připravena na případnou eskalaci situace na Ukrajině? Chystá Česko další dodávku vojenského materiálu pro Ukrajinu? Proč ministryně obrany přistoupila na škrty v armádním rozpočtu? A jak bude pokračovat nákup nových bojových vozidel pěchoty? Dnešním hostem 20 minut Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus je ministryně obrany a poslankyně Občanské demokratické strany Jana Černochová. Dobrý den, vítejte v našem studiu. Hezký podvečer. Samozřejmě nemůžeme začít ničím jiným než Ukrajinou. Za jak pravděpodobné v tuto chvíli považujete brzkou ruskou invazi na Ukrajinu? Tak podle těch posledních vyjádření z dnešního dne i ze včerejšího večera, tak podle mého názoru ještě stále existuje naděje k nějakému diplomatickému řešení. Všichni v to věříme, všichni v to doufáme, protože skutečně ta situace tam vyeskalovala velice vážně. Ty počty těch ruských vojáků i té ruské vojenské techniky se oproti tomu, co nám tvrdil pan Putin minulý týden, tak se nezmenšila. Naopak i podle těch satelitních snímků a veřejně známých dat, tak ty počty se tam navyšují. Takže pořád ještě jako politici se upínáme k té naději, že se to vyřeší smírnou cestou. Na druhou stranu ta smírná cesta samozřejmě nemůže být za cenu toho, že by se zase někam posunulo to chtění pana Putina získávat nějaká další území, ať už na Ukrajině nebo v jiných zemích, protože žijeme v civilizovaném světě, kde suverénní země mají plné právo se rozhodovat o svém geopolitickém zařazení, o svém osudu a nikdo na tom ani Vladimír Putin nemůže nic měnit. Česko už na konci ledna věnovalo Ukrajině 4000 dělostřeleckých granátů, asi za 37 milionů korun. Vy jste tehdy mluvila o tom, že jste připraveni jednat o další pomoci, pokud by byl z ukrajinské strany zájem. Objevil se z ukrajinské strany zájem o nějakou další dodávku vojenského materiálu? My jsme minulý týden měli setkání ministrů obrany v Alianci. Sešli jsme se vlastně jako 30 zemí v Bruselu, mimo jiné tam právě s námi i na kolu, ale i v místnosti byla přímo paní velvyslankyně Ukrajiny a na tom telefonátu byl ministr obrany Ukrajiny. Diskutovali jsme s nimi i tuto možnost jako členské země Severoatlantické smlouvy. A padlo něco konkrétního? Nic konkrétního v tuto chvíli. Bavili jsme se o nějakých možnostech, jak humanitární pomoci, tak jako třeba už i ministerstvo zahraničních věcí jim poskytlo nějaké humanitární balíčky a dneska vlastně to je ta částka 10 milionů korun na nějakou případnou humanitární pomoc. Pokud by ty požadavky byly, přednesu je na vládu a myslím se, že určitě Česká republika je připravena Ukrajině i dál pomáhat. Ale v tuto chvíli tedy nic konkrétního neřešíte. Žádný konkrétní požadavek na stole nemám. Premiér Petr Fiala o víkendu ve videu na sociálních sítích řekl, že vláda je připravena na všechny scénáře vývoje situace na Ukrajině. Jak konkrétně je česká armáda připravena na to, kdyby opravdu došlo k ruské invazi? Jsme připraveni, já tady samozřejmě nechci a nemůžu zabíhat do detailů, každopádně česká armáda má nastavené parametry jednání tak, aby ve chvíli, kdy dojde k nějaké vážné situaci, tak abychom se vlastně okamžitě sešli, abychom se rozhodovali o dalších krocích, aby se aktivizovaly všechny možné krizové štáby, bezpečnostní rady státu. Oživili jsme si všechny kontakty, minulém týdnu jsme si i vlastně dali jedno takové v úvozovkách cvičení krizového štábu na nečisto, tak abychom skutečně všichni věděli, co máme dělat od první minuty, ale omlouvám se posluchačům Radiožurnálu, že z logických důvodů nemohu zabíhat do těch detailů. Přesto já něco zkusím zjistit. Je třeba v těch scénářích i možnost povolání záloh? Myslím si, že povolání záloh je možné v každém scénáři, protože zálohy máme od toho, aby ve chvíli, kdy Česká republika nebo v rámci nějaké kolektivní obrany bude zapotřebí, aby pomohli, tak pomáhají. Dokonce jsem i v minulosti byla jedna z autorek nového zákona právě, který umožňuje aktivním zálohám i účastnit se zahraničního nasazení v misích, takže ta možnost je, ale já ji nepředpokládám. Já skutečně
Nicméně předpokládám, že v tuto chvíli by, pokud by k něčemu došlo, tak bychom se v první řadě obraceli tedy na vojáky, které máme i v rámci těch pohotovostních jednotek, protože už v tuto chvíli vlastně jsou i v rámci Severoatlantické aliance vyčleněny některé jednotky v rámci sil velmi rychlé reakce, a to by byl vlastně ten první krok, a pak by ty další události ukázaly, kolik případně by bylo zapotřebí dalších lidí. Můžete konkretizovat, kolik vojáků bychom v těch scénářích třeba poslali do zahraničí na východní hranici Severoatlantické aliance nebo Evropské unie? Tak v tuto chvíli v rámci těch sil velmi rychlé reakce, tak my máme už vlastně zhruba 400 příslušníků, konkrétně to je 4. brigáda rychlého nasazení, ty drží vlastně tu hotovost, jsou to chemici, jsou to logisti a ty drží tu hotovost v rámci sil, takzvané sil velmi rychlé reakce na to. Zároveň máme v Litvě a v Lotyšsku už tu, v tuto chvíli vojáky, kteří tam jsou vlastně v rámci takzvané předsunuté přítomnosti. Těch tam je plus minus 290 a je to teda ten v rámci toho velkého mandátu, který schvalovala poslanecká sněmovna někdy před rokem a půl. Zároveň budeme mít i v rámci takzvaného air policingu, budeme strážit vzdušný prostor nad celým Pobaltím, a i to je tedy jeden z těch našich příspěvků tomu východnímu křídlu NATO, a myslíme si, že možná právě v těch následujících týdnech, měsících to bude velmi významný příspěvek, protože máme Gripeny, které vlastně v tomto ohledu už mají tu zkušenost právě z air policingu z této lokality Pobaltí, a myslíme si, že to je přesně i ta forma té pomoci, kterou Česká republika může i nadále poskytovat. Je v nějakém scénáři i varianta, že by čeští vojáci byli přímo nasazeni na území Ukrajiny? Ne, zatím to v žádném scénáři není. A to, že by se Česká republika stala základnou pro nějaké další posily vojsk Severoatlantické aliance? V tuto chvíli takový požadavek konkrétně, aby to byla Česká republika, tak vznesen nebyl. My jsme se vlastně z té ministeriády 30 zemí, aliančních zemí, rozcházeli s tím, že naši zástupci generálních štábů budou připravovat nějaké možné varianty řešení, budou tyto varianty zároveň koordinovat s takzvaným SACERem, což je vlastně ta nejvyšší autorita Severoatlantické aliance v Evropě, a tam z toho vyplynou nějaké úkoly, které nejprve by měly rozhodnout ty příslušné governmenty, ty vlády, ty sněmovny, parlamenty, senáty, výbory, a pak vlastně by mělo dojít k tomu naplnění. Ale v tuto chvíli, když bych to viděla reálně v nějakém čase, tak si myslím, že nějaké tyto návrhy budou nejdříve v měsíci březnu, možná dubnu. Mimochodem, dnes odpoledne v Ostravě na letišti Mošnov přistál americký bombarder B-52. Souvisí to nějak s tou napjatou situací na Ukrajině? Nesouvisí. Bombarder B-52 v Mošnově si možná už i návštěvníci Moravskoslezského kraje zvykli výdat v rámci dnů NATO. Dobře, ale dnes teďka nejsou dny NATO. Ano, nejsou dny NATO, ale je to v rámci plánovaného cvičení, které se plánovalo už v měsíci říjnu a listopadu, a to, že se to zrovna sešlo teď s těmito událostmi, to skutečně jako nikdo neovlivní. Ano, připravovali jsme se i na tu mediální komunikaci, protože nám bylo jasné, že to může vyvolávat v některých lidech otazníky. Každopádně je to cvičení, které probíhá i v Polsku, ve Velké Británii, a samozřejmě, že ten americký bombarder B-52 je bez zbraní, bez jakýchkoliv systémů, a je to součástí tedy cvičení, plánovaného cvičení, tak jako tomu bylo v minulých letech, a není to skutečně nic ojedinělého v České republice. Milovníci dopravních a různých jiných letounů se mohou na tento letoun podívat, protože už jsem viděla i na různých sítích a internetu jsem viděla už několik jeho fotek, protože už skutečně přistál. Možná už v tuto chvíli je zpátky ve vzduchu. Myslím si, že ještě chvíli by u nás měl být, ale každopádně i v našem vysílání jsme o tom informovali. Ministryně obrany, poslankyně ODS Jana Černochová je dnešním hostem 20 minut Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus.
Konzultujete tu aktuální situaci na Ukrajině s vrchním velitelem českých ozbrojených sil, tedy s prezidentem Milošem Zemanem? Konzultuji ji jak s panem premiérem, kde jsme si vyměňovali nějaké poznatky ze Severoatlantické aliance z toho jednání předtím, než tedy on vlastně byl i na tom jednání v Bruselu premiérů, a konzultuji je samozřejmě i s vrchním velitelem ozbrojených sil, s panem prezidentem. S panem prezidentem jsem měla v minulém týdnu, nebo respektive už před minulém týdnu, schůzku, kde jsme diskutovali jednak ukončení jedné z našich misí v Mali, konkrétně mise Takuba. Informovala jsem pana prezidenta i o nějakých svých harmonogramech jmenování s jeho souhlasem, s jeho vědomím nového náčelníka generálního štábu, a diskutovali jsme aktuální bezpečnostně obranné otázky, tedy i Ukrajinu. Diskutovali jsme s panem prezidentem i tu otázku darování munice ráže 152. Pan prezident zopakoval to, co řekl médiím, že jemu nevadí, že prostě ta munice se darovala Ukrajině, ale že on by dal přednost tomu, kdybychom ji prodávali. Tak jsme si vysvětlili prostě, proč to je dar a ne proč to je prodej. A diskutovali jsme i o tom, že pan prezident má na otázku kolem Ukrajiny jiný názor, než mám já. Právě k tomu jsem mířil, jestli jste vy jako ministryně obrany s vrchním velitelem ozbrojených sil sladěna ohledně Ukrajiny. Já myslím, že každý občan České republiky, nevýjímaje pana prezidenta, může mít prostě na tu záležitost jiný názor. Myslím si, že v těch základních parametrech se shodneme, že pokud by došlo k nějakému útoku v rámci Severoatlantické aliance, tak v tomto ohledu nás k tomu jasně zavazují všechny dodatky Washingtonské úmluvy, jak máme postupovat. Pardon, já se omlouvám, že vám do toho skáču. Vy říkáte, Ukrajiny, že v základních věcech se shodnete. Ano. Na druhé straně, jestli jste četla rozhovor Miloše Zemana pro Mladou frontu dnes, tak on zpochybňoval to, že hrozí ruská invaze. Ty informace o hrozící ruské invazi označil za další blamáž amerických tajných služeb. To úplně na soulad nevypadá. Máte pravdu, ten rozhovor jsem četla a i mně se některé ty výroky nelíbily. Na druhou stranu, ohledně našeho ukotvení, upevnění v Severoatlantické alianci, v tom se s panem prezidentem absolutně shodnu. Že se s ním neshodnu ohledně Ruska a Ukrajiny, to přeci je známá věc. My jsme se neschodli ani v kauze Vrbětice. Je to zásadní problém v tuhle chvíli, když sledujeme, co se na hranicích Ruska a Ukrajiny děje? Já to v tuto chvíli trošku jako problém vnímám, protože si myslím, že to trošku v rámci zahraničí může vyvolávat nějaké otazníky. Na druhou stranu prostě pan prezident ten svůj názor má, asi ho nezmění, a já těžko můžu přesvědčovat hlavu státu, aby měl názor stejný, jako ho mám já. Já se můžu snažit argumenty, sílou argumentů ho přesvědčovat v tom, že ta situace je jiná, než třeba mu někdo z jeho okolí říká. Myslím si, že, nebo vím, že dostává stejné zpravodajské zprávy, jako dostávám já, a každý z nás si to hodnocení dělá tedy podle nějakých svých asi i nejenom znalostí toho, té problematiky, ale možná i nějakých pocitů a sympatí k té či oné zemi. Já v tomto ohledu jasně stojím za Ukrajinou a prostě myslím si, že určitě by, pokud se k něčemu tam bude schylovat, takže by pan prezident, když by věděl, že jsou ohroženy zájmy českých občanů České republiky, že tady skutečně může dojít k nějakému konfliktu, tak pochybuji, že by pan prezident bránil tomu, abychom my tam nějakým způsobem vystupovali na ochranu našich zájmů i našich občanů. To si myslím, že tak daleko v těch našich rozporech ohledně Ukrajiny a Ruska s panem prezidentem nejsme, a že by v tomto ohledu zvítězil ten jeho pragmatismus. Vy jste říkala, že jste s panem prezidentem řešila i jmenování nového šéfa nebo náčelníka generálního štábu. Znamená to, že jste definitivně rozhodnuta, že neprodloužíte jmenování panu Opatovi? Já jsem se s panem generálem Opatou sešla, položila jsem mu otázku, jestli chce pokračovat, jak on to má vlastně v té své
kariéře, v tom dalším životě naplánované, pan náčelník generálního štábu mi řekl, že nemá zájem pokračovat a tím pádem tedy jsme začali hledat i s nějakou jeho pomocí a s jeho vhledem nového náčelníka generálního štábu. Pokud budu mít nějaká 2-3 jména, na kterých bude panovat mezi námi shoda, tak tato 2-3 jména předložím i panu prezidentovi, protože samozřejmě on má také významné slovo ve jmenování náčelníka generálního štábu. Pardon, v tuto chvíli je tedy víc kandidátů než 2 až 3? Tak já myslím, že těch kandidátů může být i mnohem víc, ale v tuto chvíli já mám v hlavě 2 nebo 3 kandidáty, které v těchto dnech oslovuji a ptám se jich na jejich vize, protože skutečně armádu České republiky nečeká vůbec jednoduché období a i z hlediska bezpečnostní situace, tak všichni vnímáme to, co se děje nejenom v Evropě, co se děje ve světě a bohužel prostě nebude bezpečněji, takže tady je zapotřebí skutečně mít i silnou osobnost v čele generálního štábu, v čele armády České republiky a opravdu myslím si, že ty věci, které se týkají nejenom té modernizace, kterou musíme před sebou stále prostě sunout tak, abychom měli světlo na konci tunelu a ten deficit, který tady je, tak nějakým způsobem vyrovnávali, tak nás čeká i celá řada bohužel těch bezpečnostních výzev a tady skutečně to rozhodnutí musí padnout co nejrychleji. Hledáte v nejbližším okolí pana Opaty? Ano, hledám samozřejmě mezi generály. Tak to je podmínkou, ale není. To není podmínkou. Dokonce to není podmínkou, ale já hledám mezi generály. Ke kdyby měl být jmenován nový náčelník generálního štábu? Víte, ono není úplně přesně dané, že to musí být k polovině roku. Tady se vždycky držela nějaká tradice, že by ten nový náčelník generálního štábu měl být vlastně uveden do té funkce na Den ozbrojených sil, což je 30. června. Přesně tak, 30. června, ale ta příprava, tak aby to projednali výbory, jak ten senátní, tak ten sněmovní, aby to bylo projednáno s panem prezidentem, bylo to projednáno vládou, na to musí být také minimálně 2 měsíce času a hlavně i ti lidé se musí na to připravit a musí tam dojít obzvlášť v této době k předání té agendy, která není úplně jednoduchá. Ministryně obrany, poslankyně Občanské demokratické strany Jana Černochová zůstává dnešním hostem 20 minut Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. V pátek pozdě večer poslanecká sněmovna v prvním čtení schválila parametry státního rozpočtu na letošní rok. Ostrá diskuse se ve sněmovně vedla i o rozpočtu armády, ten je nakonec oproti návrhu vlády Andreje Babiše o 5 miliard a 400 milionů korun nižší. Někteří poslanci hnutí ANO vám ve sněmovně připomínali, jak jste před rokem kritizovala tehdejší dočasný škrt v armádním rozpočtu. Připomenu, že tehdy vláda Andreje Babiše škrtla v rozpočtu na obranu na tlak nebo po tlaku komunistů 10 miliard, které potom vracela. Když jste vy teď sama přistoupila na seškrtání rozpočtu těch 5,4 miliardy, neděláte vlastně to samé, proti čemu jste před rokem protestovala? Já jsem nepřistoupila na seškrtání rozpočtu. Já jsem vyšla vstříc požadavkům ministra financí, který kladl na srdce všem ministrům, že mají mít ve svých rozpočtech v investicích pouze akce, které jsou připravené, které jsou pod smlouvami a které vědí, že se budou v tom příslušném rozpočtovém roce realizovat. Já nebudu lhát panu ministrovi financí, ani prostě nebudu sama sebe i náš rezort stavit do situace, že na konci roku zůstane 4,8 miliard v době, kdy potřebuje Česká republika každou korunu, tak zůstane v takzvaných nespotřebovaných výdajích. Pardon, abychom možná posluchačům vysvětlili, 4,8 miliardy, to jsou peníze, s kterými se myslelo na nákup bojových vozidel pěchoty. A bohužel můj předchůdce a vlastně jeho kolegové v rezortu tu zakázku nepřipravili tak, abych já měla jistotu, že řekněme do půl roku podepíšu smlouvu
a že dojde k tomu čerpání této částky, která byla dlouhodobě plánovaná. Víte, ono se o BVPčkách a o tom, že je potřebujeme pro budování těžké brigády, hovoří od roku 2011. To, že jsme se vlastně dostali do našich pozic, já konkrétně 17. 18. prosince roku 2021, což je přesně před dvěma měsíci, tak v tuto chvíli přeci není jako možné si myslet, že já podepíšu zakázku, která ani nebyla připravená tak, že bych já měla z čeho vybírat. Já možná našim posluchačům, kteří nevědí detaily, tak připomenu, že nabídky, původně byly osloveni čtyři dodavatelé, tři se přihlásili, podali nabídky, ale ani jedna z těch nabídek nesplnila všechny náležitosti. Přesto ti dodavatelé nebyli z tendru vyřazeni. To byl stav, ve kterém jste tu zakázku zdědila. Jste už rozhodnutá, jak budete pokračovat dál, jestli zastavíte celý ten tender, nebo jestli s těmi třemi budete dál komunikovat, dáte jim další lhůtu na to, aby odstranili ty chyby, které tam byly? Pro Českou republiku, pro vládu Petra Fialy i pro mě samotnou a pro armádu České republiky je tato zakázka stěžejní. Je stěžejní, aby Česká republika měla nová bojová vozidla pěchoty, protože je to součástí i vlastně těch ujednání, které máme v rámci aliance. To jsou ale věci, které už opravdu slyšíme těch 10 let. Jaký bude další postup? Ne, to neslyšíte 10 let, protože to, že máme mít do roku 2026 těžkou brigádu, to se řeklo v roce 2007. Ten další postup bude takový, nebo je takový, že v tuto chvíli probíhá posouzení těch nabídek z toho pohledu, nebo těch variant řešení z toho pohledu, které bude nejméně náročné z hlediska nějakých finančních kompenzací pro Českou republiku. Protože bohužel tady nemůžeme vyloučit ani možné arbitráže, soudní spory. A já nechci být prostě kritizovaná možná stejnou opozicí, jako jsem byla kritizovaná teďka za to, že jsme tu zakázku nenechali v rozpočtu, přestože víme, že ji můžeme podepsat, tak za to, že tady bude Česká republika díky nějakému mému rozhodnutí platit 500 000 000 pokutu, jako se to stalo v případě nákupů víceúčelových vrtulníků, kdy jsme museli zaplatit jako Česká republika, můj předchůdce, pan ministr Metnar, zaplatil 500 000 000 pokutu z rozpočtu ministerstva obrany za neúplně šťastně zvolený tender. Dokdy se rozhodnete, jak budete postupovat dál? Já myslím, že to právní posouzení budeme mít v několika týdnů, možná dvou měsíců a pak samozřejmě budu jednat s vládou, s premiérem, s kolegy o těch návrzích, které budou možná mít i nějakou zátěž pro nás, náš rozpočet. Každopádně bych chtěla do pololetí tohoto roku mít jasno v tom, jakou cestou se ohledně BVPček vydáme, protože ta armáda na to čeká jako na smilování. Sama jsem navštívila 7. mechanizovanou brigádu. A slyšel jsem, jak jste mluvila o tom, nebo četl jsem rozhovor, že jste viděla smutné oči, jak už je potřebují, jsou to stroje ještě z doby Sovětského svazu. Ano. Když se vrátím k těm 5 miliardům nebo necelým 5 miliardám, tak to, že je nemáte v letošním rozpočtu, znamená to, že se odsunou do příštího roku a že příští rok je 100% budete mít? Ano, v tom usnesení vlády, které vláda České republiky přijala v zápětí a bylo součástí vlastně projednání toho rozpočtu, je, že rozhodně nerezignujeme na tuto strategickou zakázku, že navrhujeme, aby se do roku 2023, do těch dalších let, dalo to rozpočtování této zakázky, protože my si nemůžeme dovolit tu zakázku škrtnout. My skutečně těžkou brigádu potřebujeme, protože bez ní nebude armáda. A ten slib, jestli dobře chápu, ano, máte od svých kolegů. Ještě se vrátím k tomu rozpočtu. Cílem, ke kterému se hlásí vaše vláda, a je to ostatně slib směrem k Severoatlantické alianci, tak ten slib je takový, že by se na armádu a na obranu měly vydávat, nebo měla vydávat 2% HDP. Aktuálně v tom letošním rozpočtu, v tom návrhu, je to 1,33%. Kdy se dostanete na 2%? Do roku 2026. To máte 100% jisté? 2025. Já pevně věřím, že ano. Je to koaliční závazek, který podepsaly všechny strany vládní koalice. Mám připravený zákon, který vlastně rozloží to do těch let, tak abychom v roce 2005 došli k těm 2%. V tuto chvíli dělám i revizi toho po vzoru jiných zemí, co bychom mohli do těch 2% započítávat. Už jste něco takového našla? Protože ano. Například tady máme NÚKIB, máme tady celou řadu projektů, které vynakládáme finanční prostředky na obranu prostřednictvím vědy, výzkumu a vlastně jsme je do toho nezahrnovali. I v položce ministerstva vnitra se najdou nějaké projekty, které bychom mohli zařadit. V tuto chvíli se vlastně zařazovali stručně, kolik pouze... Kolik to může udělat?
počítají to moji kolegové, teď by nebylo fér, kdybych tady házela čísla. Každopádně každá desetina bude dobrá. Říká dnešní host 20 minut Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus ministryně obrany, poslankyně Občanské demokratické strany Jana Černochová. Díky, že jste byla naším hostem. Na viděnou, naslyšenou. Já děkuji za pozvání a budu doufat, že všechno to, co se teďka děje, tak bude mít šťastný konec. Od mikrofonu se loučí Tomáš Pancíř.